Praha je nádherný město. Lidi si ho pamatujou hlavně díky jeho bujné historii. Dneska si ho ale možná budou pamatovat pro něco strašného. Něco strašného, co se bude dít v téhleté chalupě. Protože Mad Monk Party má svoje pokračování. Další drama. Další příběhy. Od baru a... okolo héra, tak to znáte. Takže přátelé, vítejte na Mad Monk Party. Přátelé, do ringu nám vstupuje Ondvák! Tak co? Co říkáš na konkurenci? Jak se cítíš? Trochu nervy? Rozhodně hodně versatility v téhle skupině. Jsem zvědavý, jak to dopadne, jaký bude ten rozptyl, ale jsem připravený. Těším se na to. Jak to cítíš? Jak to bude probíhat? V kolikátém kole plánuješ knockout soupeře? Ale řeknu ti to tak, že v Mad Monk reklamě jsem si zahrál ultimátního hráče a dneska si tu roli plánuju zopakovat, takže bude to nekompromisní. Jo, takže tvoje první místo ve skupině už je jistý. A kdo se teda za tebou potáhne jak smrad ve výtahu? They ask you how you are, you just have to say that you're fine and you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Round 1. Tak 3, 2, 1, space. Kdo je oranžovej? Já. Ty smurfíš? On je hrozně OP, koukejte na něj. Já si mám si tam nějakou budačku do zimy. Já si jedu tady straty. Kámo. Máš rád lechtání? Moc ne. A počkej, on se tam točí ve svým vlastním tom? Rybníčku? No právě, to jsou straty. Ty jsi podvodník. Andre Wasserman, vole. Yes. Koukejte na to, že taky jezdě brděl. Wow. Wow. Hej, ale jako... No tak, děvčata, chlapci, používejte mozek. Ondvák se vám tam zamotává furt do toho jednoho stejného hovna, tak ho tam vytáhněte. Hele, tak pomalu, připravte space a na tři, jo? Jo. Tři. Wow. To bylo rude. Okay. Meanwhile. It was at this moment that he knew. He fucked up. Já jsem hned zemřel! To byla kurva! Co to do prdele bylo? Hashtag Melichar. Já jsem se spavil hned v něm. To je lidská stovička, nebo co kurva? Co to bylo? Vyboďte to. A pošlete to Michalovi okamžitě. Tak to je hovno. To je poser. Ale tady nám někdo teče v souboji o první. Ondvaku, co se posralo? Já jsem trošku mám poruchu barvocitu a úplně jsem si nevšiml, kde je ten můj had v tuto chvíli. Takže by to trvalo, ta reaction time nebyl dobrý, zkrátka jsem to posral. Mohl říct rovnou, že jsi to posral. Tak no, já mám rád jako hodně se vymlouvat na věci. To respektuji. U nás tomu říkáme... Merunky. Nice. My tady máme ty stejný body, nám se to nějak uložilo. A tak teoreticky můžeme pokračovat dál, že jo? Protože známe ten současný stav a pak to můžeme jakoby jenom odpočívat. Mas! Anti ghosting? Omae wa mou shinde iru. Nani? Together we two! Docela je to fan art. Může? Ale hoši nemalujem pindura všichni dohromady. Ne, tam jdu já, tak ne. Tak sválně si to tady dokážu dohrát, no. Let's do this. Proti flowy. Já tě vidím periferně už jenom. E-smart, já to asi budu muset. Koukám, že máš strategii na check clouda, že se držíš na spodu tabulky. Já jsem se inspiroval. Spocený zadky, že jo? No a to ještě bude. Na prvním místě se umístil Fly, ne. Addis Buck. Ondvák teda logicky na druhém místě.
Boy. Bude to tentokrát lepší, minule jsi to posral. Bude to lepší. Jsem víc soustředěný a už vím, že jsou tři kola, nebo jich je víc. Co spil? Nic. Are you sure about that? Připomenu jenom, že hrajeme dvě kola tentokrát. Po každém kole dva lidi opustí ring. Ti, kteří budou mít nejméně bodů. Zůstanou pouze dva finalisti a následně je v grand finále doplní jeden, který dostane resurrect. Takže do toho teďka dejte všechno, bude to takzvaná... Bude to takzvaná... Náhlá smrt! Oh no! Tak jenom kvůli produkci a celkově pro diváky si zrekapitulujem barvy, takže já vždycky přečtu barvu a vy řeknete... Já? Červená? Já! Zelená? Kdo je zelený, kurva? Vojta. Vojta, OK. Růžová. Já. Why are you gay? Ne, ty vole, fucking poloměr. Co to je? Co jste poloměr? Co dělá tady tenhle? Really? Normálně mě ruply nervy a zároveň opěradlo u židle. Sporu tabulky je teďka důležitý, aby se Hrdinovi nedařilo, je potřeba ho zastavit. Ten strategický aspekt hry teďka teprve dostává pořádný grány Hrdince, ale uzavírá do vlastní pasti a posral to! Posral se! Ty vole, jak... Vole, úplně vidím, jak ty bys to zahrál dokonale, když se tam cíkcak... Ale já jsem komentátor a to nemusím hrát, jo, o to jde právě. Tahle hra se mi zdala... Cože? Did you see that? No cože! Oh shit, here we go again. Vyjebe se vám doprava, vyjebe se vám. Přivolejte sem toho Michala, ty vole. Hej, to je to vymýšlel? Přivejte mi ho sem. Přivejte mi sem toho člověka, co vymyslel, že tady tahle hra bude dobrý nápad. A few moments later. A se hajde přes tak kreslit, ty vole. Cože? Oni jsou tak malí, že jsi do nich narazil! No, tak to je to nejhorší, co jsem dneska viděl. Ježišmarja. Říkal, co to je za power up, vole. Nakonec přeci jenom se budou muset nejspíš pustit do souboje. Vojta versus Lombard, znovu pomyslný první místo. Kluci, ale stop. Why are you running? Why are you running? Oh! Wow! Poloměr! To byl risky play. To byl... But it's paid off. Jako asi vyhrál, no. Ale já můžu ven ještě. Ježíši Kriste, zamotat se do vlastní pasti. Žiži, známe dva finalisty a bohužel Pavel a Bejk už to nezvládli comebacknout po těsném souboji, který víme, že pokračuje dál Ondvak do grand finále pocity. Super, vůbec jsem to nečekal a bude to pro mě podstat si zahrát proti Vojtěchovi a doufám, že to bude pecka, protože tohle ve dvou bude ještě úplně jiný level. Až na to, že to nebude ve dvou. Final round. Jdeme na finále. Pojďme na to. Pojďme přivítat prvního finalistu. Prvního člověka, který se svou mužnou růžovou barvou prosvištil a ovládl pole. Dokázal vybojovat nejeden bod, zmást soupeře, využít buffy i debuffy.
strategie, ale i mechanické schopnosti v rukách tohoto hráče. Kamarádi, velký potlesk, velký klep pro prvního finalistu. A tím je Ondvák! Jdeme na to. Jdeme zničit Vojtěcha a jdeme zničit toho zatím neznámého třetího hráče. Finále je tady. Doufám, že to všichni užijete. To si zase vytrhnu já. Řekl jsi neznámého třetího hráče, brzo poznáš, kdo se stane tvým konkurentem a možná, jenom možná, tě to vyděsí. Protože hráč je to bezesporu nebezpečný, znám především pro svou nevyspytatelnost. Nějaký slova na závěr, teda na začátek? Kdo by to asi tak mohl být? Cože si to o něm říkal? Nevyspytatelnost. Příteli, hodně štěstí v zápase budeš ho potřebovat. Prosím, velký klep, velký potlesk, druhý finalista dnešního večera, Agraelus! Který zatím nejde, ale hned doběhne, neboj. Why you bully me? Já se velice omlouvám, já jsem to. Muzikanta, přicházím k vám z české země. Přivítejte prosím v ringu Resurrect kartu Wild Card našeho turnaje. Přichází samotný Čeko! Teď přichází ještě jedna malá změna. Oh no! Volíte si levou klávesu, ale tu pravou. Vybírají ti zmrdi v Twitchetu. No, God, please, no! No! Než se samozřejmě tady Péťa Žaludu vrátí z Jugošky, tak si pomalu můžeš navolit klávesu i ty. Jdu na to. Já, Péťa? On tě skipnul. When you try your best, but you don't succeed. A few moments later. Příteli, je to tvoje? Vyber si. Jediný číslo, a to je 9. 9. Okay. Dobře, a mezi tím, co čekáš, tak nám může říct něco o mravenečnících. Mravenečníci jsou velmi zajímaví tím, a člověk by to nečekal, že se živí mravenci. Stop it. Get some help. Proto mají dost podobné jméno jako ty mravenci. Tak to je takový zajímavý fakt, co měl. To je ovšem, jak kdyby velká lobotomie tohle. Ej kamo, je jedno písmeno, který je fakt podobný děvíce. Víš, který to je? Žádný. Je to Q. Takže to bude... What the fuck? Takhle jo. Víš, že se můžeš prohlédnout ruce třeba. No, teď to dělám. Takže pojďme na to. A ještě obráceně. Přátelé a kamarádi. Grand finále mezi Czech Cloudem, kdo by to bylo čekal, že? Ondvakem. Jdeme na to. A Agraelem může začít právě teď. Mačkám. Pánové, jo? Jo. Zahajte souboj. Do kolika se hraje? Ještě chvilku, ještě teď se hraje, kdyby to grand finále. Ne, cože ta prdle? Teďka vlastně ta postupová matematika hovoří jasně. Doslova, pro růžového chlapíka, pro Ondvaka je potřeba, aby tady Peťa Žaludu přišel s comebackem. Ten dorovnal ty body. S zvládá Agraelus vyhrát. A v finále tím pádem ukončuje velmi dominantním výkonem, ale předtím, protože... ještě předtím, než budeme korunovat krále, potřebujeme se věnovat tady
našim dvou vypadlým, který nebyli úplně úspěšní ve finále. Já bych chtěl říct celému světu, který se na to tady kouká, na tuhle úžasnou show, že to pro mě byl neuvěřitelný americký sen postavit se proti hvězdě vlastně naší republiky. A chtěl bych jenom vzkázat, že Rocky v tom prvním filmu taky nevyhrál na konci, takže třeba někdy příště. Nicméně i tak je to pro mě úžasný s Péťou si zahrát. Nebylo to náš první a doufám ani poslední kolab a byla to pecka. Děkuju moc. Je to fakt hrůzný, kámo, na to, jak to bylo drahý, že? Nic moc, já už jsem vypil druhou flašku, nic moc.